Hlásím se vám z Bostonu. Jásající davy zaplavili ulice města, aby s nadšením, jak je Boston dosud nezažil, uvítali astronauty Elena Stepharda, Gase Grissoma a třetího ze slavných dobyvatelů vesmíru, Johna Glenna. Obyvatelé Bostonu jsou jindy rezervovaní, ale dnes jejich jásot nebere konce. Oslavují hrdinství dobyvatelů kosmu, kteří dokázali, čeho je schopen lidský mozek i lidská vůle. Nadšení dostupuje vrcholu, když astronauté se svými manželkami přijíždějí na radnici, kde je vítá starosta Bostonu a nejváženější občané města. Jsou to chvíle, na které nikdy nezapomeneme. Když odcházejí z radnice, jásot se ještě stupňuje. Další a další dav jásají kolem jejich vozidel. Hotelu Hilton čeká na Glenna a jeho druhý slavnostní oběd, při němž 1000 předních občanů našeho města zasedne ke stolu s hrdinými astronauty.